Váš pes s vámi komunikuje, jen ne slovy. Ty drobné gesta, která přehlížíte, opírání se o vás, tiché následování, položení tlapky na vaši hruď, nebo dokonce to, jak vám skočí na místo, jakmile vstanete, jsou podle vědců emocionálními vzkazy, kterými většina majitelů nikdy nerozumí. Dnes však rozluštíme každý z nich. A jakmile pochopíte skutečný význam toho tichého následování, a zejména to, proč vám pes zabírá místo, navždy to změní váš pohled na něj. Začněme tedy s místem činu na koberci. Váš pes táhne zadkem po koberci v obývacím pokoji přímo před vašimi hosty a navazuje s každým přímý oční kontakt. Z čistého rozpaku byste se nejraději vypařili do vzduchu. Ale tady je pravda. Váš pes se vás nesnaží ponížit. Volá o pomoc jediným způsobem, jakým umí. Má ucpané nebo infikované anální žlázy, což způsobuje tak intenzivní bolest, jako by měl v botě zaseknutý kámen, který si absolutně nemůže vyndat. To táhnutí je jeho zoufalý pokus ulevit si od nesnesitelného tlaku. Není to špatné chování, je to lékařská pohotovost. Sám si s tím neporadí. Místo toho, abyste se cítili poníženi, uvědomte si, že váš pes prosí o veterinární pomoc. Ale to zahrbení je nic porovnání s tím, co váš pes dělá s vaším nejšpinavějším prádlem. Posedlost zloděje ponožek. Vaše drahé značkové boty zůstávají nedotčené, ale vaše spocené, špinavé ponožky mizí rychleji než pizza zdarma na vysokoškolské párty. Váš pes zachází s těmito páchnoucími obuvními doplňky jako s drahočeným pokladem, schovává je a spí s nimi sevřenými mezi tlapkami. To není vzpoura, je to čistá chemická závislost na vás. Váš nohy obsahují nejvyšší koncentraci vaší jedinečné vůně díky potním žlázám. Když váš pes krade ponožky, jeho mozek uvolňuje stejné hormony štěstí, jako když se lidé zamilují. Ta nechutná, páchnoucí ponožka, za kterou se stydíte, pro vašeho psa je to, jakoby všude, kam jde, nosil kousek vaší duše. Doslova se opájí vaší vůní. Myslíte si, že je to divné? Počkejte, až uvidíte, jak se váš pes promění v zahradního lékárníka. Zahradní doktor. Váš pes se najednou stane posebný pojídáním trávy, jako by to byl gurmánský salát. S odhodláním již víká. Pak to nevyhnutelně všechno vyzvrací. Tento nechutný cyklus se pravidelně opakuje, ale není to náhoda. Je to geniální samoléčba zdokonalená během tisíců let. Když se psům dělá špatně nebo zjistí zažívací potíže, instinktivně vyhledávají konkrétní druhy trávy, které působí jako přírodní lék. Tráva vyvolá kontrolované zvracení, které očistí jejich organismus od toxinů. Váš pes provozuje svou vlastní čtyřnohou lékárnu a využívá přírodní prostředky k řešení zdravotních problémů, které nedokáže sdělit slovně. Zvracení není vedlejší účinek, je to zamýšlený terapeutický výsledek, ale superschopnosti vašeho psa jdou ještě dál. Dokážou doslova nahlížet do budoucnosti. Detektor neviditelných hrozeb. Váš pes najednou začne agresivně štěkat na absolutně nic. Zmateně si prohlížíte okolí. Žádný člověk, žádné zvíře, žádná viditelná hrozba. Přesto se váš chlupatý přítel chová, jako by se připravoval na válku. Nejde o náhodné šílenství, je to nadpřirozená včasná detekce. Psy dokážou odhalit blížící se hrozby prostřednictvím mikrozvuků, změn pachu a vibrací 10 až 15 minut předtím, než si toho lidé vůbec všimnou. Možná slyší kroky 3 bloky daleko, nebo detekují příchod cizince prostřednictvím vzdušných proudů. Váš pes je v podstatě živá křišťálová koule, která předpovídá budoucí události a varuje vás před situacemi, které se ještě nestaly. To zbytečné štěkání je ve skutečnosti shromažďování informací, které zachraňuje život. A když už mluvíme o trapných momentech, ten další se odehrává v jejich nejzranitelnější chvíli. Trapné upřený pohled. Váš pes s vámi navazuje intenzivní neochvějný oční kontakt během svých nejintimnějších toaletních potřeb. Tento nepříjemný moment vytváří nejtrapnější soutěž v upřeném pohledu na světě. Ale to neznamená, že se váš pes chová divně. Je to ten největší kompliment a projev absolutní důvěry. V divočině jsou psi nejzranitelnější při vyprázdňování, protože nemohou utéct, bojovat ani se bránit.
Tím, že s vámi udržují přímý oční kontakt, prohlašují: svěřuji ti svůj život, abys hlídal nebezpečí. Byl si vybrán jako jejich nejlepší bodyguard a nejdůvěryhodnější člen smečky. Jste uprostřed procházky, když váš pes najednou prostě zastaví. Úplně stuhne s jednou tlapkou zvednutou ve vzduchu, jako by ho pozastavilo neviditelné dálkové ovládání. Jemně zatáhnete za vodítko. Nic. Voláte jeho jméno. Ani nemrkne. Tady je, co se ve skutečnosti děje. Váš pes není tvrdohlavý ani nefunkční. Vstoupil do toho, co vědci nazývají režim zablokování pachem. Jeho nos zachytil ve vzduchu něco tak fascinujícího a tak bohatého na informace, že celý jeho mozek přesměroval veškerý výpočetní výkon na jeho analýzu. Může to být moč jiného psa z před 3 dny, králík, který tudy prošel před několika hodinami, nebo feromony Feny 2 bloky odtud. Během tohoto strnulého stavu váš pes čte neviditelné noviny psané pachem. Shromažďuje informace o svém teritoriu, které jsou pro vaše omezené lidské smysly zcela neviditelné. To strnutí není vzdor. Váš pes využívá svůj superpočítačový nos k načtení důležitých údajů o okolí. Počkejte, až uvidíte, co se stane, když se ten ocas stane jeho nejhorším nepřítelem. Tornádo honění ocasu. Váš pes najednou začne honit svůj vlastní ocas v zběsilých kruzích. Točí se dokola a dokola tak rychle, že vypadá jako chlupaté tornádo. Šťourá po něm, štěká na něj a vypadá upřímně zmateně, proč nemůže chytit tento záhadný pohyblivý cíl. Sledujete to a myslíte si, že váš pes úplně ztratil rozum. Tady je pravda, není to hloupost, je to vybíjení přebytečné energie v kombinaci s poruchou loveckého instinktu. Jeho periferní vidění zachytí pohyb okasu, což spustí jeho instinkt honit, než jeho mozek zpracuje, že jde o část jeho vlastního těla. Točivý pohyb uvolňuje endorfíny, což to činí návykovým, podobně jako u lidí, kteří jedí ze stresu. Váš pes není hloupý, zoufale se snaží spálit energii. Natáhnete se ke dřezím a váš pes se najednou promění v tragického herce. Kňučí, přechází sem a tam a upírá na vás ty nejdojemnější psí oči, díky kterým se cítíte jako ten nejhorší člověk na světě. A když odejdete, okamžitě se hlásí na své hlídkové stanoviště. Mise sledování z okna. Váš pes tráví hodiny u okna jako oddaný strážce. Sleduje každé projíždějící auto, každého kolem jdoucího, každý list, který se vznáší přes dvůr. Někdy štěká na naprosté nic. Někdy jen 20 minut v kuse upřeně zírá na jedno místo. Toto chování se zdá zbytečné a obsesivní, takže si kladete otázku, zda u vašeho psa nevzniká nějaká psychická porucha. Tady je, co se ve skutečnosti děje. Váš pes se nenudí ani není blázen. Provádí teritoriální hlídku, která je pevně zakódována v jeho DNA. To okno je jeho velitelské centrum pro sledování jeho území. Ale ten nejpodivnější rituál se odehrává, když ho volá příroda a souvisí s magnetickým polem Země. Kruhový tanec před vyprázdněním. Váš pes potřebuje vyvenčit, ale místo toho, aby si prostě dřepl a vyřídil svou potřebu efektivně, začne se točit v kruhu, jako by prováděl starodávný rituál. Tady je fascinující pravda. Váš pes není obtížný ani vybíravý. Vědci zjistili, že se psi při vyprázdňování ve skutečnosti přizpůsobují zemskému magnetickému poli. V tomto zranitelném okamžiku dávají přednost poloze těla na ose sever-jih. Tyto kruhy jsou vnitřním kompasem vašeho psa, který se kalibruje podle neviditelných magnetických sil. Doslova využívají nadpřirozené navigační schopnosti, které ani nedokážete vnímat. Když už mluvíme o trapných okamžicích, tenhle vás donutí chtít zmizet. Prozkoumávání rozkroku. Váš host vejde do dveří. Než stačíte vůbec pozdravit, váš pes už má nos zabořený přímo v jeho nejintimnější oblasti a provádí důkladnou inspekci, zatímco vy umíráte hanbou. Žádné množství výcviku, hubování nebo omluv toto ponižující chování nezastaví. Odtrhnete psa pryč, ale on je odhodlaný dokončit svou nevhodnou inspekční misi. Tady je to, co vám nikdo neřekne.
Váš pes není perverzní ani nezdvořilý. Ve skutečnosti shromažďuje sofistikované sociální informace, ke kterým lidé nemají přístup. Oblast rozkroku člověka obsahuje nejvyšší koncentraci pachových žláz a feromonů. Jedno strategické čichnutí odhalí jeho emocionální stav, zdravotní stav, stravu, úroveň stresu a dokonce i osobnostní rysy. Pro vašeho psa je tato inspekce ekvivalentem výměny vizitek a dlouhého představování mezi lidmi. Ale sledujte, co se stane, když mu naservírujete jeho oblíbené jídlo. Paranoia kolem misky s jídlem. Naplníte psovi misku čerstvým jídlem, ale místo toho, aby se hned najedl, vezme si sousto, odnese ho na úplně jiné místo, upustí ho na podlahu a teprve pak začne jíst. Někdy přesune celou misku přes celou místnost, než se cítí dostatečně v bezpečí, aby jídlo snědl. Tato bizarní bezpečnostní rutina přivádí majitele k šílenství, zvláště když jste právě koupili drahé prémiové krmivo, které by mělo být neodolatelné. Tady je pravda. Váš pes není nevděčný ani divný. Řídí se prastarými protokoly přežití, které udržovaly jeho vlčí předky naživu po tisíce let. Divocí psi museli odnášet jídlo pryč od konkurence ve smečce a jíst na bezpečných místech, aby se vyhnuli útoku, když byli zranitelní. Váš rozmazlený mazlíček stále provádí toto posouzení přežití a před konzumací čehokoliv cenného kontroluje, zda má adekvátní únikové cesty. A v momentě, kdy vstanete, provedou ten nejúžasnější kousek – krádež místa. K tomuto krádeži místa dochází neustále, takže si říkáte, jestli si váš pes záměrně nedělá legraci. Tady je ta silná pravda. Váš pes není hajzl. Ve skutečnosti prožívá 3 věci najednou. Za prvé, vaše místo obsahuje vaši koncentrovanou pachovou stopu, která na něj působí jako lék proti úzkosti. Za druhé, zanechali jste tam tělesné teplo, které odpovídá jeho ideální teplotě pohodlí. Za třetí, a to je nejkrásnější, udržuje si s vámi spojení prostřednictvím prostoru, který jste právě opustili. To teplé místo představuje bezpečí, lásku a vaši přítomnost, i když jste dočasně pryč. Ale jeho ninja schopností tím nekončí. Sledujte, jak se stávají neviditelnými. Režim neviditelnosti aktivován. Sedíte na gauči. Mrknete? Najednou je váš pes hned vedle vás. Neslyšeli jste ho přicházet. Žádné kroky, žádné zvuky. Prostě se zhmotnil jako chlupatý duch. To se děje neustále, po celý den. Váš pes se nějak pohybuje po vašem domě s neviditelností vycvičeného zabijáka. Objevuje se a mizí, aniž by vydal jediný zvuk. Přirozeně chodí stejným způsobem, jakým se lidští ninjové cvičí roky, aby toho dosáhli. Tento stealth režim zůstává aktivní, protože instinkty dravce se nikdy úplně nevypnou a on tuto inteligenci využívá k odhalení vašich lží během hraní. Nějakým způsobem odhalili váš podvod, i když jste provedli všechny pohyby při házení dokonale. Jste šokováni, protože jste je předtím určitě 100krát oklamali. Kdy se stali tak chytří?